Takže čus lidi, tady tým FreeMove a vítejte u nového videa. Dneska to bude trošičku speciální, protože nám tohle video, který za chvilku vidíte, se stříhaly holky z FreeMove Families. Jejich Instagram máte v popisku videa. By the way, je to nejsilnější fanpage na československém internetu, a to beze srandy. Napište mi schválně, jaký youtuber má větší fanpage, jako máme my, což jsou FreeMove Families. Takže běžte se na to mrknout. Ještě než začne video, tak bychom vás chtěli pozvat na naše letní tábory. První turnus už je bohužel plný, ale máme ještě druhý a třetí. Pokud chcete zažít takovou srandu, kterou teďka uvidíte na tom videu, věřte nám, jsme stejně vtipní i v reálu, nejenom na videích, tak se přihlašujte na freemovecamp.cz a uvidíme se tam. Těším, bychom vám chtěli poděkovat, že kupujete tyhle mega libové červené mikiny, protože už jsou všechny skoro pryč. Nejenom ty mikiny, kupujete úplně všechno, náš sklad rychle mizí, balíme 100 balíků denně, je to masakr, moc krát vám děkujeme. A to je všechno, užijte si tykon z tohle video, napište nám, jak se vám to líbí, je to trošku jiný styl, my víme, ale holky se fakt snažily. Takže díky moc a mějte se hezky a jdem na to! Podaj ruce nahoru! By samozřejmě nebylo FreeMove, aby se něco nepostralo. No popravdě se postral z rase být spíš. Já o ničem nevím, kámo. Co to je? Co ho víš, kámo, hovno prostě. A ne! Důlní předek. Hele lidi, v téhle době je to fakt těžký. Být youtuber, to je nejtěžší věc na světě. Jak algoritmus od YouTube, tak spousta věcí se s**e a získávat nový lidi, odběratele, prostě je fakt složitý. Fakt složitý. Zbírali jsme nový odběratele. Ale prostě potřebujeme nový lidi, kteří nás budou sledovat, no. Tak jsme si na to připravili tady tu pomůcku. FreeMove kanál na YouTube, sledujte nás, jo! Máme taky e-shop, freemoveshop.cz. A na Instagramu už je nás skoro 100 tisíc, hoďte tam. Už máme skoro 100 tisíc, hoďte nám pou! Co f**k to je? Pizza prank? Jelikož je poslední den, každý jsme si nekoupili jenom jednu čínskou polívku k večeři. Ale dvě. Co máte vy? My jsme youtubeři. Chtěli jsme vám reálně ukázat to, že cestovat se dá i hlavně. Miky, však je na horách pravidlo číslo jedna? Taky. Nikdy nejeste ten žlutej sníh? Nechutná dobře. To není citronová. Kamarná točení. Tak se pozná Rich Life. Myslel jsem si, že mám zlomenou klíční kost, jsme si mysleli všichni podle bolesti a podle toho, jak to vypadalo. Dobro, teď má rameno tady, předtím měl tady. Tak lidi, podívejte, na jakým rooftopu jsme. Ne. Je to jenom náš bývák. Hello darkness, my old friend. Jsi spinka? No. Přemýšlel hluboce. Myslili jsme si, že se podíváme na film, ale takhle to dopadlo. A takhle to dopadlo. On je tolik věcí, co s ním můžeme udělat. Když on je vlastně jakoby úplně vypnutý a on byl strašně unavený, takže on fakt nebude nic vnímat. Kámo, on podle něho to ani neví. Párek si pořád zajištěný. Bezpečnost především. Přání to úplně. Kdyby vás zajímalo, jak ten táčení je jednoduchý, tak se podívejte na ně. Za každý špatný slovo, co řeknu, tady střízu. Počkej, ne, ještě ne, ještě ne! Já se strašně bojím. Ne, já se bojím strašně vidět. Druhý, na druhý ruky to chytí. Ne, já už jdu, že dáš.
Kašlu na to lidi. Poslední slova před smrtí. Já jsem vesel. Jo, pojď. Tady v pohodě. Škrtíku, bych řekl. Hashtag škrtíku. Tak jo, lidi, může se vám stát, že nečekáte slunčko a zapomenete si sluneční brýle. Ale vždycky máme řešení. Takže doporučuji rukama švihat za sebe, abyste neletěli dopředu na držku. To není dobrý nápad! Zavřeli nás. Bříže na odmět, jo. Bříže na odmět. Jsme vážně. A je to tady hezky. Dobrá práce. Tohle je první věc, co se ti v životě povedlo. Ričí, nejsi mrzutý? Nejsem. Stejně jsi pro mě hrdina. A neurážej se. Vždycky, když se něco Honzovi stane, tak to buď není natočený, anebo to je blbě natočený. Každopádně teď Honza tady skočil Kong Pre, co? Tamhle mu to sjelo, hodně úplně prdel. Ukaž, ukaž, spoň ty kalhoty. Prosím, mám roz... Teď si musím sundat triko, takže se ho sundávám a... Oh damn, holky! Oh damn! Teda, holčičky. Lidi, mám skvělý nápad, nahrávám to, aby se to nedalo zrušit. Rovno říkám, že to je blbý nápad. Já půjdu backflip tady na té překážce dolů a Mařas prode mnou podskočí double kongem. Čumě, já poletím, pak uvidím Honzu a se... Blbý nápad, pokus číslo jedna. Honzo tetování a naše tetování filmu už jste určitě viděli, má tam nový hvězdičky, pěkně trapný a srdíčka, ale sledujte tohle. Šičíta! No, Honzo, kde jsi k tomu přišel? Tam nechce. Já ho na to musím taky dát teďka. Tady si prdne jako... To není vůbec těžký trik, ale nevím, jestli to Honza zvládne. Kapím se ruce dva. Pohodě. Už na to, že neumím kabum. Jo lidi, jsme na jídle. Jsme mykáči. Takhle velký rodiny vždycky platí táta, takže si vystříhneme, kdo z nás je táta a ten to dneska platí. Kámo, nůžky, papír, teď. Nic? Nic. Kámo, nůžky, papír, teď. Jdeme se najít. Náš hodnej táta nejmladší. Hej kluci, pojďte si koupit Ariel, aby jsme měli lepší Ariel. No jak to? Ještě jednou. To je nezapíšné. Honza, tohle je podle mě... To vím, je to se kráš ten kolo. Vy ani nevíte, jak je to nechutný. No věř. Bacha hlava. Pojď. Já tupit tam korát. Honza? Tohle nejlepší technika, podle mě. No to už dojde, že se vidíš rovně jenom. Zrovna tobě fakt nevěřím. No už ne. Trvalo ti to jenom 2 hodiny, ty vole. 5 minut. Cípnu. Pokavit. Kupujte si Freemu trička, můžete se v nich převlíkat, protože jsou prodloužený. Do stvička, kluci. Čau to. To pojď. Jo, tak tohle je ta nejdebilnější rozcvička. Neustal. Jako je to hnusný, ale máš písmeno! Swag. Swag, swag. A tady to je to, prostě jsou klasický blbosti, který jsem vymýšlel. No, potkali jsme krávy, tak jenom za nimi. Dáme challenge, kde je podojí. Mařas, šáhni na ten ohradník. Au! Au! Rychlou ze střih trestu, jdeme na to. Louder.